Ahoj, zdravíme všechny. Vítejte u našeho dalšího víkendového cvičení. Dnes jsem tady já, Martin a Pepa. Ahoj. Připravili jsme si pro vás další květnovou sadu. Budou to 3 lekce a závěrečná finální opakovací lekce, ve které potom zacvičíme všech 24 cviků. Dnes nás tedy čeká prvních 8, bude to zase intervalové cvičení a půjdeme, nejprve si to představíme, ty cviky, ukážeme a potom odcvičíme zase v kuse, tak jak jste zvyklí. A dnes budeme cvičit v intervale 40-15, takže už to bude pořádná sada. Takže doufám, že jste sama cvičili předchozí cvičení, protože to bude potřeba, abyste byli připraveni. Předám slovo Pepovi, který vám představí jednotlivý cviky. Tak ahoj, jak už řekl Marťa, tak si teďka představíme těch 8 cviků v nějaké zkrácené verzi a pak si dáme jednu sadu celých cviků s tím intervalem 40-15. Tak můžeme se nachystat, zase bude potřeba karimatka, nic víc, žádné pomůcky k tomu nepotřebujeme. Začneme tradičním panákem, tak připravíme se a jedeme. Vyzkoušíme si. Tou ukázkou se i krásně zahřejeme pak na to intervalové cvičení. Tak, 3, 2, 1. Tak, stačí. Další cvik bude dřep s výskokem. Půjdeme takhle do dřepu a vyskočíme a dopadneme zpátky na špičky. Tak, vyzkoušíme si takhle 5 dřepů. 5, 4, 3, 2. A poslední. Tak, já myslím, že všichni víme. Dřepy, půjdeme do sporu. Spor ležmo. A poběžíme kolenama dopředu. Můžeme si vyzkoušet. Hezky měníme do protivky. Tři, dva, jedna. Stačí, půjdeme na posílení břicha, ukázka cviku na posílení břicha. Sedneme, opřeme se o předloktí, narovnáme nohy a takhle budeme hmitat nahoru, dolů. Tak, to by myslím šlo. Tak, půjdeme zpátky nahoru. Tentokrát půjdeme posílení nohou dřep, taky s výskokem, ale trošku jinak. Budeme se vždycky dotýkat jednou rukou země, vyskočíme a dotyk druhou rukou, takže tam bude jak kdyby trošku ten náklon. Tak, vyzkoušíme si. Vždycky narovnáme záda. Tak, stačí. Půjdeme na zem. Tak, další cvik bude ve vzporu a budeme se dotýkat pravou rukou levé špičky nohy, levou rukou pravé špičky nohy. Takže, pořád narovnaná kolena, dotkneme se a zase zpátky. Můžete si udělat takovej úkrok nebo rukama trošičku došplhat blíž, jak se komu bude chtít. U tohohle cviku se zároveň i trošku protáhneme, takže si myslím, že na ty nožky to bude v půlce toho cvičení úplně super. Tak. Další cvik. Se opřeme, zvedneme, lehneme, položíme hlavu v klidu, uvolníme se, nohy do pravého úhlu. Jo, pokládáme levá noha, zpátky vymění se pravá a jak bude docházet do toho pravého úhlu, tak pošleme obě dolů. A levá, pravá a obě. Super. Lehneme na břicho, zůstaneme na zemi. A se dáme něco na posilování zad. Zádového svalstva, bederního svalstva. Takže budeme cvik o 3 fázích, kdy zvedneme nejdřív hlavu, pak zvedneme, položíme, zvedneme nohy,
položíme a zvedneme hlavu i nohy zároveň. Vyzkoušíme ještě. Tak položíme hlava. Položíme nohy. A obě zvedáme. Tak. Paráda. A jako poslední cvik nás dneska bude čekat podřeb na jedné noze s oporou druhé nohy natažené. Takže široký stoj rozkročný. Takhle tak se jak kdyby podřepneme na té noze, vrátíme zpátky, ne úplně do výchozí pozice, vrátíme se jenom tak na půl cesty a zase zpátky a uděláme takhle pět na jednu nohu, pět na druhou, vyzkoušíme ještě druhá, jak nám půjde, ať si zahřejeme. Kdo zvládne, může jít níž, kdo... Zase si můžete klidně opřít jenom takhle opatu. Tam jde hlavně, aby zabírala ta jedna noha. Tak, já myslím, že cviky jsme si představili. Co myslíš, Marťo? Myslím, že dobrý, už se tak, těším. Super, teďka jdeme na ten timer. 40:15. Pořád rozvyšujeme, jste si všimli z předchozích videí. Měli jsme 30. Měli jsme nějakých 25 na začátku a teďka už jsme na 40. Takže kdo cvičí pravidelně, tak si myslím, že může cítit zvýšení té fyzické kondice úplně 100%. Tak, připravíme se na panáka. Tak, máme ještě odpočet, tak se můžeme vydýchat, vytřepat. Nožky, ruce. Tak, posledních 5 vteřin. Tak, připravíme 3, 2, 1 a jdeme na to. Dva, jedna, pauzička 15 vteřinek, připravíme se na dřep s výskokem, zdáváme pozor, aby nám úplně nepřesahovaly kolena špičky, ať si šetříme klouby, připravíme, jdeme na to. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Odpočíváme, jdeme na spor. Tři vteřinky, kolena, hrudníku směrem. Můžeme zpomalinka začít a pak můžeme přidávat ke konci. Trošku na kardio. Poslední 5 vteřinek a přidáme. 3, 2, 1. Super. Tak, posíláme břicho. Kdo nezvládne, tak určitě si jdete pokrčený. Komu ještě neudrží břicho, ty narovnané nohy. Komu udrží, tak jedeme zrovnejma.
tohle udržet je docela už masakr těch 40 vteřin. 40 vteřin dlouho, uznávám. Takže kdo nezvládne odpočinout, jo, nemusíte na sílu. Mám problém. Jdeme na dřep s dotykem. Poskočíme si, jenom vyměníme. Vteřinek. Tři, dva, jedna. A odpočíváme. Další cvik, který nás čeká, je spor, dotyk protější špičky nohy. Vydýcháme. A jdeme na to. Tři, dva, jedna. Paráda. Tak. Jdeme na záda, takže trošičku odpočinkovej cvík, ale zase nám bude trošku zabírat břicho, takže opatrně na to. Zvedneme do pravého úhlu, jedeme levá, pravá a obě nohy současně. Hezky prodýcháváme každý ten cvík. Když jdeme do záběru, nám to trošku pomůže. Super, to jsme zvládli. Jdeme na břicho lehnout. A zvedáme hlava, nohy a nohy, hlava současně. Tak, připravíme a jdeme na to. První je hlava, pak dvě nohy a obojí. Hlava, nohy. Nohy a tři vteřinky, dva, jedna. Super, poslední cvik, který nás dneska čeká. Podřep na jedné noze. Široký stoj rozkrčný, hodně široký stoj rozkrčný. Přeneseme váhu na pravou nohu a jedeme. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Přeneseme váhu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. A ještě dáme čtyři na každou nohu, takže jedna, dva, tři, čtyři, druhá, dva, tři, čtyři. Perfektní. Tohle jsme zvládli. Super, Marťo. Tak, nesmí chybět určitě protažení. Zůstaneme nahoře, jak jsme. Určitě protažení důležitý tady po takovém zápřahu. Bylo to docela i kardio. Tím, že jsme furt poskakovali různě, takže vydýchat nejdřív, pořádný nádechy, výdechy.
Tak jdeme půl kruhy. Před hlavou. Půl kruhy vzad. Tak, svěsím si hlavu, váhou rukou, brada na hrudník. Dělali jsme hodně sporu, takže protřepeme zápěstí, trošičku prokroutíme levá, pravá. Můžeme u toho vytřepat nohy. Ať uvolníme kloubům trošku. Vezmeme ruku, protáhneme si dozadu. Chytneme za loket, protáhneme. Vyměníme. Chytneme za loket, ruku směřujeme za hlavu, na záda, dotekneme se mezi lopatkama. Vyměníme. Proto hodně jsme valili dneska dřepy, takže chytneme za nárt a protáhneme kolena ke kolenu, k sobě hezky. Vyměníme nohy. Prokroužíme kotníky trošku jenom, jak nám to dovolí, druhá strana. Paráda, lehne na zem, dáme si poslední cvik. Jedna noha natažená, druhou chytneme za koleno, přitáhneme. S výdechem můžeme jít níž ještě, jít k hrudníku. Pokládáme, prohodíme si nohy. Perfektní. Tak, dnešní cvičení u konce. Děkujeme, že jste s náma cvičili a budeme se na vás těšit příští víkend, kdy pro vás budeme mít 8 dalších vypečených cviků a těšíme se, že se zase přidáte. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.